Čau lidi, vítejte u dalšího videa, ale tentokrát na hru Minecraft. Právě jsem spadl do lávy. To je výborný. A samozřejmě je to multiplayer, to je takovej bonus po začátek pro tady tu hru. Hraju teda s kámošem ze školy, který se jmenuje The Center, normálně se jmenuje Šimon. Ahoj Šimone. Ahoj. A můžeš jim povědět, co se tady něco o té mapě, co tady budeme dělat a takhle. No tak budeme chodit tady do dungeonů, ve kterých musíme najít vlnu a pak ji dávat do nějaký místnosti, nebo co to má být. A pak tak my tak asi půjdeme někam něco najít. jdem těm brikům. Počkej, vytěžíme si strom, ne? Area Classic Island. Tak vytěž strom. Ne, pomoc, pavučina. Zhyň, pavučino, zhyň. Ach jo. A tady je glowstone. Pěkný. Ty vole, to se těží. Jo, vyšel pavučinu. Co to je? Jak se tam dostanu, počkej, já tady odkopu. Tady Tam je ten. Ale mám flinta. A jdu k nějaký ceduly najít. Koukám. Počkej, já potřebuji. Dobrý. Tak. Když já tady budu, ne, jako kašu, tady nebudu rozbíjet. Počkej, já pak potřebuju to dřevo a... Nejkratší cesta je tudy, au. Já jsem spadnul do lávy. Just waiting for twang. Počkej, tady bude truhla určitě. Jo, a tady ten svět je jakoby od truhla, že tady jsou tajně ukrytý truhly. Tam je zomba, teda kostě. Počkej, teď tady něco musí být, prostě. Počkej, já potřebuju prostě nějaký... Tady. Počkej, když třeba šlapeš ten, tak... Blbý. No nic. Tak. Tak je rozbíjej ty pressure platey. Proč? Já nevím. Co to je napsaný? Because they are infected. No to nepřeložím, nejsem tak dobrý angličtinář. Hele, Česka. Kde? Tady. Jasný. Hele. Tak já si vemu luk a ty si vemeš meč. Jo, pochodní nějaký. Hele, jídlo. Okay, vem tu truhlu. Tak jen ty. Ježiš. Maria. Počkej, tady všude teče láva, to mi nechcem. Co chcem? Co chcem? Rozbij to. Ne, my chceme dřevo a chceme dřevěnej ten. Počkej, nejsou tam nějaký bloky? To je všude jenom písek. No nepovídej. Ne, pavučina, jsem mrtvej. Pomoc, umírám. Uč mi. Byla pavučina, počkej, já potřebuji se nějak... Já si jdu vytěžit nějaký písek dolů. Uč mi prosím tě strom. Teda, strom. Meč. Strom ti fakt nepůjčím, hele. Vypuč meč aspoň, když na strom. Těžím písek, abych se dostal ke stromu. To je hezký, ale já potřebuji... Běž objevit zatím něco, ne? Nějaký ten, nějaký... Já už jsem ho objevil. Já jdu vylézt. To je co mám úplně spadnout. Já jdu vylézt nahoru ke stromu a přinesu dřevo. Cedula, to jsou cedula. Ne, spadlo to do lávy asi, nebo nevím kam to spadlo. Zombie pigman, ano. Nepřijde sem to padá, dobrý. Čekaj, tak já už kopu strom, už budou aspoň nějaký nástroje. Co děláš zatím, teďko ty? Já jsem si čet cedule. Zkus najít nějakou druhou zase, aby jsme nebyli tak chudí. Hele, spawner, tam je nahoře, v tom stromu. To by měla být truhlana. Jak jsem to... Kde? Trochu čet. Ale já prostě potřebuju... Počkej, já potřebuju prostě takhle a... Teď to změním na upravený, jo. A uděláme si crafting table. Hoď mi meč.
Nedám, moje. Děláme si takhle, takhle. Chceš taky krumpáč? No, já bych chtěla radši spíš meč teďkon. I to se koupil. Co to tady skáče? Co tady skáče? Pojď sem, kde seš? To je tak, co nás spadlo. Počkej, tady v tou skále něco bude, protože tady vyskáčou příšery, se tady bugujou texturama ke mně. No jsou tady. Jsou tam. Já se prokopu ze zhora, čekej. Umři, počkej, já si musím vzít ten ironový sword. Mě taky nenapadlo. Umři. Já jsem spadl mezi ně, pomoc! No, já bych ti pomohl, kdybych měl čem. Aha, tak proto si chtěl meč. No, no, asi. Už mi to cvaklo. Ne, já umírám, umři, dobrý. Zachraň mě. Něm. Co to je? Rozbito tady všechno. Já nemůžu běž tam je zombík. Teda kecám, skeleton. Běž tam. Jak na něj střílí. Headshot! Znič to, znič spawner. Nemůžu. Ne. Já udám headshota, headshot. Utíkám. Spaste své duše. Ne, nedoskočil jsem tam. Už jsem skoro mrtvej, pomoc, utíkám, pryč. Zavři to, vypadni to. Jsem zavřel. Skáču. Potřebujeme, tady máš tenhle ten a... Já bych chtěl Tady máš šípy, hele. Ano, šípy bychom hodili. Vykopej si nějaký ty a vyrob si kamenný meč. Jo, tak mi dej dřevo, prosím. Vůbec by to nevadilo. Tady máš 10 dřeva. Protože já jsem tam nechal ten crafting table nahoře. Jíž, no vlastně se ho vyrobím. Pro sebe. A kde se zabydlíme? Já nevím, něco musíme najít. A tady je díra. Tak tě stony já neobjevuj. Padám, nepadám. For super hostile veterans. Don't be so... Tady mohl být první dungeon, hele. To snad je napsaný, ne, vždycky, když je tam ten dungeon. No, nevím, no. Nějakou srandu zažít, chceš, ne, nechci umřít, počkej. Jsme to dát, počkej, mám 33, kolik máš ty? Já mám 10. Borec. Tak se zabydlíme tady. Někde dál až, ne? Tady. Tak jsem to vymyslel. Já mám schody takhle hezky nahoru. Já dokopu aspoň ten krumpáč těžko. Počkej, já se potom kouknu na to tvoje hustý místo, který jsi vybral. No, úplně nejlepší. Ti věřím. Ty máš vždycky pravdu. Já tady bych nedal spadnout. No hnedka vedle spavnu, no. Počkej, tady jsou ty obsidiány, to bude vadit, to bude překážet, pojď, počkej, vemem to, ale to, pojď, půjdem pryč. Počkej, necho tady. Ventní ho sem někam, já si něco potřebuji vyrobit. Tak se ho pak vemala. OK. Já jdu tohle zničit, protože tady je nějaký glowstone. A je to... 1, 2, pak. No, škoda. Ne, to jsem nechtěl, pojďte sem k glowstone. Co třeba, když jsme byli tady hezký, pěkný, tady. Jo, tady je to dobrý, Ty, když ty řekneš, že to tam je dobrý, tak to je to nejhorší místo, co nás může potkat. Ne, to se tady vykope. To bude to úplně nejlepší. Bude to, co říkáš, to se tam vykope, no tak to. Už soudím, no. Ty kráso. Ne, počkej, pojď někam dál úplně. A já nejdu třeba k tomu praseku, to je hnusný. Budem tady je to pěkný. Počkej, tam je to je, myslím, že přidaný až od tady ty verze, ne? Tam je ten ohromnej ten, tam je ta věc. No ale to už je od 1.8, myslím. Jo, od 1.8. Počkej, tak uděláme, někam se musíme dostat, prostě tady to někam povede, tak pojď. A tak, no tak... Počkej, tam jdem tam rozbít ty spavnery. Počkej, ne, půjdem sem, tady určitě bude něco, pojď. Tak to tam rozbij, já tě kryju zezadu. To je tady nebezpečný. Koleje. Ježiš, to je. No dobře. Ta. Ní, ty mě strkáš, já to nemůžu, pozor, padám.
Nefekej mě! Pomoc! Prosím tě, běž. Nebo mě tam pust. Čestka. Tam je. A jo, golden, takže počkej, já si beru lopatu. A sekeru si beru. Hele, postel. Jo, beru si minecart jeden. A ty torčky si vem ty, těm ještě nějaký přidáme. Vem si ty torčky a potom... Já mám kukísky. Dáš kukísky, dej mi nějaký jídlo. Nom. Je to Přidává. přidává. Lapis lazuli, ten jsme si mohli vykopat, ne, ten k ničemu, ten nechci. Iron Acrocerons. Počkej, tak... Hele, tak to bude asi to Jo, místo. ale nehrajeme jakoby, že to bude prostě strašně dlouhý a potom to... Já to rozkouskuju, ne, potom. Jak aby jsme to... Tak to bude asi na tamto. Na ty Ty vlny. vlny, no. No tak jo, tak. Jo, Diamond Block, hustý. Jdeš? Tak já jdu bez tebe, no. Tak já jdu bez tebe, no. Aha, tam už mě kouká spider. A to je, aby jsme se báli, aby jsme tam nešli. Ale my tam půjdeme a všechny je pobijem. Tak ty jsi zkušený lukostřelec a já jsem zkušený kritikalista. Au, umírám. Tak střílej, jo, zezadu, já tady budu, počkej, já si zažiju ještě tady tu kukísku. Tady tam to jsou ty dva druhy hub. Tak vem huby. Au! Ne, já umírám, zabij ho. Tak, počkej, crafting, co to je? Hej, ty mi tam vlezeš, jsi normální. Hustý, Sandy, hele, tak z toho si postavíme barák. Počkej, redstone jsou tady, putonky. Projedem se. No, i když ty redstone bych klidně mohl vzít, počkej, tudy to... Abych jel tudy, počkej, jak se to to? No tudy to je dobrý, hele, koukej. Proč to z toho vypadlo? Jedu. Ne, nejedu. Ty jsi mi to obrátil. Hej, obrať mi to zpátky. Ne, jedem tudy, takhle dolů, pojď, jedem tudy. Jež. Počkej, tak já jedu. Jedem. Tyjo, láva, abych tam nespat. Já se znám. Jsme asi u bedrocků, co jak to tady jakoby takový je zatmavený. Hnusný, tmavý. Tady. Creeper. Nahoru. Rychle, F5. Dobrý, au. No, takže to jsme asi, hele, to uhlí, hustý. Molten Deeps, hustý. To je ale těch creeperů, to je tak strašný. Já jsem creepery nevypnu, takže to bude sranda. větší zabava. Ale víte co, my vás necháme na takový malinký, hele, už jsem jde creeper. My vás necháme takový malinký překvapení, tady ten dungeon. Takže my se s váma pro tenhle ten díl loučíme a bude to hnedka v dalším dílu, tady to projítí tohle toho dungeonu, takže čau. Ahoj.